Já si rozhodně rád osladím kafičko. Josef Frk z Malenic na Strakonicku si život bez cukru nedovede představit. Je majitelem rozsáhlé sbírky balených porcí cukru z celého světa. Za 17 let schromáždil, rozstřídil a do šanonu zařadil tolik originálních balíčků, že by jejich obsah dohromady vážil metrák. Z Česka jich je zhruba polovina, včetně speciálních sérií. Některé z nich vydává i Český klub sběratelů baleného cukru ke svým setkáním. Další tisíce balíčků pocházejí z evropských zemí, Blízkého východu a jihovýchodní Asie. Nechybí ale ani balené cukry z Ameriky nebo Austrálie. Některé kusy vypadají jako malá umělecká díla. Spoustu cených kousků získá Josef Frk na burzách nebo díky inzerátům. Cukry mu ale nosí i kamarádi a známí. Třeba přímo v Malenicích je jeho věrnou dodavatelkou paní Věra. S každým novým cukrem začíná Josefu Frkovi mravenčí práce. Z nápisů, telefonních čísel nebo názvů organizací třídí nejdřív podle země původu. Případně doplňuje tematické celky, které si v rámci sbírky utvořil. Při tom třídění jsou to hodiny a hodiny času, který nad tím strávím. Každý týden přibývají do cukrové sbírky Josefa Frka desítky dalších cenných kousků. Až vytřídí a zařadí současné zásoby, věří, že pokoří hranici 20 000 kusů. Žádnou cílovou metu si však nestanovil.